Takže ahoj, já tě zdravím u dalšího fanlogu. U nás jsme už úspěšně siláže dokončili, trvalo to tak cca 3 dny, no 2,5. Byl to teda pěkný fofr, si budeme povídat, tak 10 řádek hmoty bylo celkem dost, ne že by byla extra vysoká, ale byla celkem hustá, ta řepka kukuřice. Tak se na mě dostal zabrat trošku, no, takže jsme dělali, neklepej se mnou. Jsme na mě udělali ještě vak, teda udělali jsme vak a ještě hromadě jsme udělali. Protože kdybych to furt valil na jámu, tak by tam stáli a ještě bychom to sekli dneska. Tak jsme ještě udělali jednu hromadu. A zdárně jsme to dokončili, ještě trošku zvedíme kameru. Tak pojeď chlapče, pojeď. Dneska jsme na výpomoci na farmě Novák se silážema. Není tady teda klasická řezačka, ale no, uvidíte za chvilku. Tak opět děkuji za zájem, za fanlogy, nečekal jsem, že to bude mít třeba až takový zhlédnutí, takový ohlasy. Chtěl jsem to prostě jen zkusit, jak na to budou lidi reagovat. A nakonec dobrý, takže jsem rád, že se vám to líbí a doufám, že se vám to bude líbit dál. Dneska bych tady měl jezdit asi celý den. Tady je z něho od rána, takže říkám, nemůžu vás o to nechat přijít. Co jsem tak pročítal, tak u nějakých předchozích fanlogů, nějaké otázky, tak tam bylo i hodně, nebo otázky, spíš ty komentáře, tak tam bylo i hodně, že teprve nastupují třeba na učňák a že jim to vlastně, že ty fanlogy jim pomáhají se podívat, jak to funguje a že se jim prý něco přiučit, co jsem rád. Dokonce byla i instastory, že si to nějaký škol nebo nějaký studenti na nějakým učivišti pouštěli v hodině, což cením, já jsem za to hrozně rád, že se jim to líbí a že přemluvili až učitele, že jste to mohli vlastně pustit, jako paráda, jsem za to rád. Dále, Paula tady nejezdí, Paula vybírá brambory. Tady Paula bude jezdit zítra, ale jinde. Si takhle ještě vždycky, když máme mě doma hotovo, tak ještě jezdíme takhle občas vypomáhat. I třeba v osenážích, možných taky někdy. Hlavně co se týče odvozu, tak vody jezdíme dost. Tak aspoň člověk nesedí furt doma, že jo. Tak, kamaráci. Když si myslím, jako, že to je asi, nikomu to nevadí, mě teda vůbec, já si aspoň zajezdím. A no, abych se vrátil k těm komentářům. Tak třeba, jak jsem dával tu kukačkou do toho sila, tak jsem pár lidí nasknulo za to, že jsem tam prostě řekl, že Zetor jakože na pole ne, že maximálně tak podružství jako. Teď si stojíš, vole? Čurák. Tak se nasklo, jakože prostě jsem poškodil Zetor. Jako fajn, jo, starý Zetory jsou, jo, jsou to držáky, ale není to na denní ježdění, jo. Co se týče teda komfortu a nehledě na to, jaký to udělá výkon, že jo. Nemůžem srovnávat 300 koní traktor se 120, že jo. Takže jako do živočišní, do krmáku, jo, ideální traktor, si myslím, ty Zetory, co se týče Proxima nebo Fortera, jo, ač to třeba není tomu, prvá stopka, ať to není třeba tou kvalitou, tak dobrý jak třeba ten Case nebo tyhle ty jiné značky, ale co se týče té mechaniky,
tak je to podle mě lepší, než ten dávat nějaký elektronický traktor, že jo. Co si budeme povídat, ty živočišní, ne každý se o to nějak stará, že jo. O ty mašiny, víte sami asi, jak to živočišní je. Takže tam jako do živočišní prostě tyhle ty mechaničtější, nebo ty mechanický věci, no. No a jsme teda vybrali Fenda do krmáku. Jako asi někdo si bude říkat, že jsme blázni, někdo že ne, ale tak každý má něco, že jo. Ještě každý má něco a musíme s tím pracovat. To ale ovšem neznamená, že bych nějak ze toho hanil, to ne. Ale řeknu to tak, že prostě jsou výkonnější a pohodlnější a kvalitnější mašiny, než prostě Zetor třeba, tak bych to řekl. To mohlo to třeba věznit tak, že prostě Zetor je sračka, no, že se... Ne, že jo, prostě odbyt to má nějakej, ale jak už někdo psal i na Facebooku, co sledoval, že za ty peníze už si koupíš lepší traktor, než to, co nabízí třeba Zetor. Další, co tam bylo ještě? Potom toho bylo tady, že člověk se ani nemůže pamatovat, jo? A třeba jsem ptal, jestli pracuje jako, že jestli to je družstvo, nebo jestli to je farma. Je to zemědělský podnik, takže družstvo. A jak my jsme takový malý, jako faková farma menší, no, ale jsme prostě družstvo a hektarově jsme na tom jak nějaká farma. Pak máme řezačku, no spíš traktor řezačku. Už není žádný teplo, už ráno už bylo minus u nás. Už normálně byly omrzlá tráva a stínovatka na tom. No, už jeho září, už to přehoupne a už žádný teplo moc nebude, si myslím. Ale to si myslím, jestli kukuřice urodila pěkná. Tam, kde nerajtovali myši, tak si myslím, že tam bude kvalitní kukuřice, pěkná. Jednodušší to polovina zažere dvě plinky. No. Díry, pozor, díry, ah! Žuzny, vole, to je hrozně. Od postřikovače na jeře asi nebude hrůz. Budeme mít plno, chlape, zkusíme vrčet. Aspoň, že ještě nejde kukuřice zmrzlá, že je fakt jako zelená, krásná. I palice si myslím, že jsou celkem fajn. Co jsem koukal, není to žádná bída, v loni to teda bylo horší. I u nás jsme měli teda vyšší výnos, myslím. I po těch žitech, co jsme teda jakože jsme se báli, jaký bude výnos, nebo jakože jak vyroste, tak byli překvapeni. Takže paráda, já si myslím, že za mě jakože super. Jinak jak u vás útočili, když to můžeme tak nazvat, útočili myši na zase tu řepku nebo celkově prostě na plodiny, které jste během roku pěstovali. Zasáhlo to u vás taky hodně nebo to spíš bylo takový menší? Tak u nás to nebylo tolik znát, ty myši relativně. U nás to není tak hrozný, ale co jsem třeba viděl u kamaráda v tom, u Uherského Brodu, myslím jo. Tak jako tam chtěli, co by měli sít jete, tak prostě na zežraný a provrtaný všechny díje tam. Takže jako jsem hraz asi strašný, no, asi nic moc. Hoď mu to na střechu! Jej, kam čumíš, ty vole? To si zebereš, ty! Títry, co? A kam teď jedeš, jako? Hej, kam jedeš? Kam jedeš? Hej, to je nějaký impotent, vole, co to jako je tohle? Hej, co to je za blbce tohle? Ještě nemáš plno, ještě si tam jeď, ty vole.
taky, jo, někteří lidi jsou. Vlastně otočí si řízení a má to jak zadačku prakticky. Už jsme to viděli u různých mašin, třeba u traktorů, u různých traktorů. Massey to myslím, že má, tyhle Defendy to mají. Určitě mají jestli jiný traktory, třeba mi napište, jestli víte o nějaký traktory, který mají tohle otoční řízení dál. Myslím, že Valtry to mají. Už tak mi napište do komentářů. Si víte ještě o nějakých traktorech, který tohle mají. Jinak SNA řezačka je Kemper, to je šampion, 3000 jo, šampion, to je jedna. Také si to soukromník tady seče každý rok sám. Musím říct, že řezanka je pěkná, že není to třeba jak byly od Torona, jakože dlouhý takový ty. Fakt od tohle, to je fakt pěkná řezanka, když on to ještě budou třeba dvakrát denně. A jako fakt pěkný. Není to fajn, není to třeba rychlý jako s tím kroňákem, s tím desetiřádkem, ale udělá si to sama v klidu, jo. Na té jámě de facto v klidu si to ušlape, rozhrne, není tam nějaký spěch, kdyby tady byl ten kroňák, tak potřebuje ještě aspoň jednotek odvozu, protože to by fakt asi nestíhalo. Ty odvozy by nestíhaly, jo. U nás tam jezdili půl kilometru čtyři odvozy a byla tam pěkná kukurice a nestíhali. A toto bylo jen de facto přes pole. A nestíhali, ta, ale ta kukurice byla fakt, fakt pěkná, nejlepší asi co jsme měli letos. Jinak se začala stříhat už toho case, co jsme měli, co jsme byli v tom Rakousku, tak už jsem to začal dávat dohromady. Tak nějak v blízké době bych to chtěl vydat. Možná to vydám i před tímhle videem, už to možná bude vydaný. Protože teď jsem těch fanlogů nahrál víc trošku. Takže možná už tohle dobu už to video z Rakouska bude na YouTube, jak na mém kanále, tak i na Czech Farming, na Johnnyho kanále, budem to dávat zároveň. Je to naše práce, spolupracovali jsme tam spolu, počkej, co nebudu hodit si. Proč to je zase vedený tudy? Mě zajímavé to je zapřehal, vole. Tak minule jsem to vyrval s tím, tenkrát jsem se stočil moc. Tady je horší, no, ale tam je jinak pěkná. On tady byl na hře mokro, smoc až moc, nebo to byly prasata, tady jsou dost prasata tady v tom okolí. No a jak to je vůbec u vás s prasatama? Máte tam hodně prasata? Chodí mi si střílet třeba, když se čete, nebo vůbec si se vůbec starý o to, aby nějaký něco se střelili, aby to nějak redukovalo. U nás jsou takový spící myslivci spíš. Jak to nazval u nás jeden nejmenovaný člověk, tak je to prej přechodná zvěř, že to jde z jiného rajonu, takže že to nemá cenu střílet, takže přeberte si to sami, jak to asi myslel. Ztráty nejsou. Vy máte bioplynovou stanici nebo čistě krávy? Třeba vy co pracujete v nějakém podniku nebo na farmě, jestli máte třeba jenom krávy a
pitvo krávy, anebo jestli máte bioplyn třeba, nebo při případě, kolik máte třeba hektarů kořice. To mě zajímalo. My družstvo máme kolem 70 a máme to čistě pro krávy, no, ale to se urodilo, že myslím, že letos bude krmení dost. Taky mi nám dost lidí psalo, abych se dal pozor na autorská práva, jak tady mám tuto flešku. Že i kdyby tam byli, tak se tam trošku dám nějaký pod hudbu ještě pod tím, aby se to přerušilo, a myslím, že nebudou žádný jiný problém jinak. Jdeme, tak pojď. Dělej mi pořádnou čepičku. Tam ne, tam je pořád dolů. Tam ne. Tam ne. Nedáš si říct, co? Nedáš si říct. Tak. To je nějaký teplo, kurně. Můžu podřadit. Jo. Mě to všechno vyhazuješ ven. Tam se toho vejde. Včera jsme byli ještě ráno o výkupu v pšenici, stvrdli jsme tam od 7 asi do 10, protože před námi byl kamion a pak tam měli poruchu. No, tam se toho vejde, ty vole. Potom dopoledne jsem ještě naložil dva traktory, co tady byly pro Ostivo. Takže pšenici, která je na Ostivo pro nás. A odpoledne jsem jel dvakrát do Herodické hlavy pro odpady z Lupínku. Tak jsem se aspoň včera poradil trochu. Myslím, že někdy jsou ty řidiči teda pěkný kaskadéři. Jako. Ty vole, tak jsou ty řidiče na pěkný kaskadéře, jako někdy. Tak si couvneme hezky v klidu. Máme spěch. Jako bejk. Fér, co se do mě vejde. Trošku jiný, jo, než jezdí pod normální řezačku. Jestli musíš trošku i najíždět, až ho tam úplně nevidí. Tak co, aspoň si to udělá sám, že jo, nemusí se někoho prostit, jestli mu to poseče. Sám v klidu, jak potřebuje, tak pojede a doufám, že tam aspoň něco vidíte. Kaž. A co jo, to je dobrý, je to dobrý. Je to paráda. Jo.
my to pak tady máme dále. Paninko, hoďte zpátečku. Na kamiony tady nemáme zvedák. Vlastně huláku. Sranda musí být, i kdyby na chleba nebyla. Já to říkal furt. Snažím se být pozitivní a ještě v ní ze všeho prdel. Člověk by tady nějak nemohlo fungovat, kor v našem podniku. Počkat, podnik. Ústav jsem chtěl říct. Jedem. Tak zaber a jedem. Trošku zaprášíme. Ty lítáš po tom poli jak prase. Všude akorát prach, pak máte mít na tom poli nějakou hlínu. Ježmarja, už to všechno slyším. Teď se nepojedu 10. Jedu 24. Kolik tady mám, kolik obsluh řezaček tady sleduje ty moje videa, schválně? Napište mi to do komentářů. Vážně to zajímá. Abych řekl pravdu, tak jsem od Rakouska, co jsme byli v té Čejči ještě v ten den, tak jsem ještě nikde se natáčet nebylo od té doby, protože prakticky fakt nebyl čas. Buď jsem byl v práci, nebo jsem točil svatbu a furt v jednom kole člověkem. Pak jsem byl bez nevopít, jo? A do silnice mi běž, ty vole, jsme tu dě. Co, opudruj ze školy? Ty vole! Co je v prdeli? Tak bych se chtěl mít, ty vole, opudruj ze školy doma, ty vole. Možná lepší, už do školy nechodím. Dobrý den, paní. Ono možná lepší. Klidně mám člověk, co dělá, co ho baví a... Pomalu, aby jsme to neměli na boku. To by nebylo moc hezký, to by se nám moc nelíbilo. Ani ostatní tady, ostatní. Konečně se aspoň trošku pojezdím, tyjo. Fůj na ty jámy o silážích. A jo, ale čo, taky to baví, jo. Občas takový jezdit chvilku. No je to vůbec závazný, pojď. A děkovat budu, jo? Ovat do jedno. To ty. Jeden země se v Kámeni jste byli, já jsem tam chtěl jít, ale bohužel musel jsem mít práci. Zajímalo vás tam něco na tom zemědělce? Nevím, co jsem koukal, jak to byla ta Tatra, myslím, ne? Ten nový Lexion. Co tam ještě bylo zajímavého? Kombajny od John Deere, ne? Tam byly nějaký... Tam toho bylo víc, ale já jsem moc na to nekoukal, ty fotky. Akorát co Aleš posílal, jinak jsem moc nikde nebyl. Tady jsme nějakou ze schody, jak pořici. Ukážu, už loutne. Kdyby dostala facku mrazíkem trošku. Tak aspoň, že my to máme sklizený za včasu ještě brambory. Ty ještě chtějí, no. Sadbu tam máme. Co ještě máme? Jo, konzum a škrobáky a zbytek možná lupínku tam je. Hlavně nedávejte tu zácelnu, protože zase bude dávat jiná.
Včera jak jsem do Jihlavy, jak jsem prostě tak v klidu seděl a říkám, ty vole, sere mě už tady. Tak si koupím jinou a udělám, ne s bambulkama, teda s těma třásnýma, ale s bambulkama. A udělám jí vodost jakože menší, nebo je tak jakože vyčnívat do toho okna dolů. Nebo je tak vyset, ale stopka blbá, vole. Člověk, aby tady, vole, furt stál. Dneska tady staví policajti, říkám, parchantění. A vám dám. Nezastavili nikoho od nás, no. Já jsem vlastně na jednu furu, pak už jsem zpátky, už tady nebyli. Golf. Ten samý traktor tady. 110 a jak jede. Je to dravec. Je to s prázdnou furou. Inženýr. Dobrý den. Jdeme. Zařaďte tam. Všude se tady jezde, všude staví všechno. Všechno rozkopaný. Tady jsou nový parcely. Nechce se mu předjíždět, já se mu nedivím, abych taky nepředjížděl. Takovýho vraha jako jsem. Hej, on tady byl? Tady musel být teď. Jsem nevychytal úplně, no, co se dá dělat, ale myslel jsem to dobře, no, co s tím nedá je dělat. Ještě uvidíme, jak vyjde, ještě bych měl nějaký jiný farlogy dělat trošku, jakože sně tyhle ty, ale myslím, že ještě z jiných mašin, že bych snad se měl dostat ještě na jinou mašinu. Pojď. No dobré, to jsem rád, že poděkuješ. Takový mám rád, když aspoň poděkujou. Prachu tam je celý, plno prachu. Až to je už opravené. Tak to jo. Kvůli nějakou kocávku zatím má, víš, takový hadr. A jedem. Pěkný štart, ten byste mi líbil, kurník. Ten je pěkný. Jak to je prostě case, no. To je jedno. Vyjedete z jedné strany fabriky nebo z druhé, stříkne se to jinou barvou, hodí se jiná haupna a jede se. Tohle říct v Rakousku, tak vám urvou hlavu normálně tohleto. Oni jsou na štéra tak pyšný, že by vám normálně urvali hlavu za tohle. To neexistuje říct, jakože je case to samý jako štér. To ne. A my jsou na to tak hrdý, že to nelze. Prostě. To nejde. A já myslím, že na té Vysočině je hezky. Ale na Moravě jo, taky tam je krásně. Ty kopce tam, jako paráda. A i lidi tam jsou příjemný.
jako jo, někteří, jo, jsou výjimky, že tam někdo je nepříjemný, ale ve většině tam jsou tady příjemný. Pokecáš, poznáš nový lidi. Taky mě napadlo jít jezdit služby. Rok, dva si to zkusit. Se bych nabral nějaké zkušenosti. Dokud jsem mladý, nemám děti, tak si myslím, že bych to zkusit měl, ale zatím se jim jako, že nechce odhodlat ten krok, dělat ten krok. A jí prostě hodit tu výpověď, mrknout a jít. Ale asi to neudělám. Co by tam bez mě dělali? Jestli jsme měli z koho dělat prdel. Já skoro, to je opravdu, jestli většinou prdel dělal z nich já, no, ale tam je to vzájemný. Zase až moc přirostlo k srdci, to nejde. Ale na výpomoc třeba jezdím, jako pomáhat, jako s tím nemám problém. Na to vypadá, že teď dělám jisté fanvlogy, ale já fakt nemám čas nikam jezdit, natáčet. Takže tohle většinou všechno, tak to budu vydávat v zimě. Co, vyjedem to nahoru, bych mohl, ne? A tam co? To je prachu jak hrachu. Je to dobře ušlapalý, je to dobrý. Takže se to podle podřadíme. Bude jistější. Je to dobrý. Ono na obrchovku nech to. Tak, zavřem. Tak. Schválně, kolik máme? Podíváme se, kolik máme minut. Třicet tři minut. Jo, to jsem se vás ještě chtěl zeptat. Jestli vám stačí ty fanlogy také dlouhý, nebo chcete. U nás se delší, jde o to, jestli bych tam měl co mluvit, jo? Protože člověk se vypovídá a pak už je v takové fázi, že už jako, že nemá co mu to říct. Některé fanlogy prostě budou dělat kratší, no. Některé budou dělat delší, bude to takový na střídačku, no prostě. Takže nechci, aby to bylo asi nutné nějaký video, nechci ty fanlogy dělat jakože nutný, uměle to. Uměle to natahovat, to podle mě nemá cenu. Si myslím teda jako. Jinak mám v plánu, jo, tohle už jsem se na to vzpomněl. Taky jste mi psali i na Instagram a dost jste se ptali na de facto věci s mým blogem, jak hrníček, tričko, propiska, bude i poštář nejspíš, ještě nějaký placky asi se udělají. Zatím to všechno si objednávám tak, abych si vyzkoušel tu kvalitu, abych věděl, že prostě mám, nepošlu něco, co prostě bude stát za hovno, když to řeknu takhle, na hubu. Si chci vědět, že to je dobrý a že se na to můžu spolehnout, že když vám to pošlu, že to bude vlastně dobrý. Takže zkusím si do podzima trička, nevím, protože furt zkouším nějaký výrobce a furt to jak nemůžu ještě do toho. Kdybyste věděli o nějaký dobrý firmě, co tiskne třeba kvalitně a ne extra draho, draho, tam mi klidně napište do soukromé zprávy, budu rád, když mi poradíte. Ale myslím, že ty trička, teda
ty propisky, hrníčky a ty polštáře. Jo, budou ještě i diáře. Takže obsluhy nebo kdokoliv, kdo by chtěl diáře na rok 2020, tak ty taky zkusím. Je to na vás, jestli si to bude chtít koupit ode mě. Bude to víceméně za nákupní cenu, takže bude se nám platit i nějaký to balný, poštovný, možná nějaký procento navíc, ale ve finále nebo já na to nepotřebuji dělat, takže nevím, kdo jste, ale pozdravím tě, aspoň sranda. Tak kdyby zavalilo, tak to stíhne, holka. Jo, tady je fakt nějaký teplot, ty vole. Tady bude zima, tady mrznou hnáty. Balíme to tam. Brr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 r
jo. A to si vždycky říkáš, budu se chovat na těch vlogách normálně, inteligentně, má inteligence toto je, jasný. První chyba se samozřejmě blbost, dobře, beru zpátky. Chyba se si nějak odezvěl, chlapče. Kalendáře, nevím jestli budou, uvidíme jak to bude s fotkama. To je vloni jsem to poskal z nějakých několik z pár let a něco by mi mohlo, uvidíme. Až to tady mám tady, že nějak nestíhá moc. Ještě tam mám nějaký svatby, teď v listopadu mám ještě svatbu a pak začínají maturáky. Těch tu taky pár mám oproti, nech toho, oproti Lonsku toho mám dost, no už jakože víc. Jako jsem toto rád, protože ta investice se vrací, že jo. Kdo to něco investuje a je rád, že se to vrací, takže já jsem za to rád. Jsem si zvyk, že na mě občas lidi koukají, jak idioti, člověk má GoPro na hlavě a něco tam v tom traktoru mele, blablabla. Člověk hodně rychle zvykne. Člověk to nesmí řešit, když na něj má někdo nějaký připomínky. To by pak nic hezkýho nevzniklo, kdyby každý jenom to. Ach jo, tak já ti ukážu, že můžeš jet, a tak pojď, ne, no, teď pojedeš, no, tak pojď. Trošku, ale na to dupně to je, zdár. Rapapapa. Vlastně, že jo? Si pojede, už jsem něco promýšlel, co by šlo tam udělat nějaký video bez toho, aby to bylo nějaký nutný. Tak to taky nějak pojmem nějakým stylem. Ale to se nechám pro sebe zatím. Chystá se ještě pár novinek, sice nejtolik času, ale myslím, že se to projeví v té tvorbě, takže doufám, že se vám to bude líbit. Čím máme tady, jak to naplníme, co chceš. A tady, a to zavřínost. A
a tady je ta Říčí Lužice a nahoře to je hezký. Uvidíme, jak tady dlouho ještě budeme, no. Když se nepojedu pak domů, uvidíme. Pěkný letkej sedla, Tomáš, pak musím Tomáši zeptat, kde to koupil. Je to hrozný, jak to utíká. Jsou gobily žně, teď už jsou siláže, za chvilku pohnojíme a bude zima. Je to hrozně dlouhý, no. Teda hrozně rychle to utíká. Člověk nenaděje a bude se zima. A zase jaro a furt dokola. My zemělci děláme každý furt. A od jara a na novo a jedeme furt. No já v zimě budu chodit do lesa, takže budu vám dělat nějaký vlogy z lesa. Takže aspoň v zimě bude nějaký něco záživnější, něco z dílny, jestli něco bude. Což by něco z dílny mohlo být. Brambor ještě by mohlo být něco, nějaký vlog, ještě bude z hnojů, samozřejmě mám taky. Sedí pšenice, no, tam budu zbýt bíra kamení, ale tak mohl bych tam se nějak vykecat. Bych mohl. Uvidíme, uvidíme, všechno se uvidí. Seklo, ještě uděláme tady úvrat jednu. Teda, v tom případě, co jsem pochopil teda. Jsem pochopil dobře, asi jo. Je to úzký, no, čtyřádek, no, je chtoron prostě, no. Která teda líp řeže, teda, chtoron. Si pamatuju ty časy, kdy jsem byl malý, jezdil jsem stále tou sifu, o senážích, o silážích. Kurník, to jsem tam byl celý den, to se jezdilo, to se trambus odvážel. Největší byl, jeden největší odvoz byl jeden sběrák, pak tam byl taky Le Grand, ifa trambus, tyjo, to byly časy. Si pamatuju, to bylo dobrý. O, ještě dětství, jak má být, no. Já jsem si to užil. Ale rád bych něco taky ještě natočil někdy, jak se mi to snad podaří. Až by to mohlo vypadat hezky na videu. Se uvidí, no, co se mi zadaří. Uvidíme, uvidíme. Ber to tam. A myslím, že by to mohlo být pro tenhle díl všechno. Myslím, že už jsem všechno, co jsem chtěl vám říct, tak jsem řekl. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, tenhle fanlog. A pokud máte, pokud máte nějaké otázky, tak se klidně ptejte, pokud komentujte, lajkujte, sdílejte, je to fanlog, budu za to rád. Počkej, ještě si najedu. A u dalšího fanlogu čau.